Čau lidi, už je to docela dávno, co mě jeden z diváků navrhl, abych vám představil nějak své nářadí a svoji pracovnu. A tak jsem se rozhodl využít příležitosti, že zde v baslírně mám celkem uklizeno, což se nestává příliš často, a nějakým způsobem ukázat své nářadí a svůj stůl. Začnu samozřejmě u stolu, ten jsem si vyrobil sám, takže pro mě má ještě tuto zvláštní hodnotu. Můžete zde tedy vidět dvě zářivkové světla a následně tedy elektroinstalaci v podobě zásuvek a jdeme se na to podívat více zblízka. Takže jak jsem říkal, stůl jsem si vyrobil sám, jeho základem je tato kovová konstrukce, kterou jsem si svařil. A elektroinstalace zde funguje tak, že je to celé ještě na 10A jističem skupiny B. Následně tady pak mám spínač pro osvětlení, to tvoří dvě 18W zářivkové trubice. A následně tady pět zásuvek, které mají svůj vlastní spínač. Tento spínač má indikační ledku, abych viděl, že svítí, takže tady mám první dvě zásuvky jak to na stole a další tři mám pod stolem. Mít zásuvky pod stolem je něco úžasného, protože například když pálíte, tak si to můžete dát ten kabel tak, aby vám vedl pod stůl a tím pádem nevede přes pracoviště a nepřepájíte si ho, jako kdybych tu páječku zapojil sem. Takže permanentně v jedné z těchto zásuvek je zapojen laboratorní zdroj, což bude věc, o které budu mluvit za chvilku. Teďka se z něj tedy nabíjí tato 9V baterie. Zdroj má maximální napětí 30V a maximální proud 5A. Je to úžasná věc pro nějaké baslení, protože zde má proudovou ochranu. To znamená, že jako například teď, když tady svítí tato kontrolka, tak běží v režimu konstantního proudu, takže mě tady do té baterky dává 20 mA a napětí se nastavuje podle potřeby a může taky pracovat v režimu zdroje napětí, kdy zase udrží konstantní napětí a proud až do nastaveného limitu je závislý tedy na odběru spotřebiče. Potom je zde tedy omezení, které udrží nastavený maximální proud. Jiné, co je na tom zdroji strašně otravné, tak je, že paralelně k výstupům je kondenzátor, takže když se nastaví těch 30V a proudové omezení třeba právě 20 mA, tak potom, když to zkratuju při těch 30V, tak ten kondenzátor je schopný pořádně zajiskřit, takže to proudové omezení není úplně tak 100% a ten zdroj proudu, takže to se musí trošku s tím počítat, když se dělají právě nějaké experimenty se zdrojem proudu. Je to lineární zdroj, takže pořádně topí, takže nemá příliš vysokou účinnost a vzadu je větráček, který je naprosto šíleně hlučný, takže když už se zapne, tak je docela sranda s tím pracovat tady. Tady pak mám za zdrojem ještě takto propojovací kabely, většinu z nich jsem si vyrobil sám. Mají tam krokosvorky a banánky některé, takže můžu někdy ukázat, jak si vyrábí tyto kabely, právě protože jsem si osvojil pár takových triků, jak je udělat tak, aby vydrželi proud řádově několik ampér, tak do 20 ampér a neroztekli se, protože právě když si něco takového koupíte, jako je právě kabel s krokosvorkama na každém konci, tak se vám při proudu na 2 ampéry obvykle rozteče. A nebo aspoň upadnou krokosvorky, či ani to docela šíděj. Když už jsem začal mluvit o tom laboratorním zdroji, tak bych ještě představil své multimetry. Toto už je kousek historie, umí naprosto základní funkce, nevím, jestli se dneska ještě prodává. A zde tedy, když půjdu odsud, tak střídavé napětí, pak stejnosměrný proud, potom rozsah 10 A stejnosměrného proudu, tady je problém, že neumí střídavý proud měřit. Následně tedy zesilovací činitel transistorů, diody, odpor a stejnosměrné napětí. Takže to je tedy všechno, co umí. Na nějaké to základní měření je použitelný. Tak je dobré mít takové nějaké levné zařízení, kterých není příliš škoda. Takže já půjdu dál. Potom mám tento proskyt multimetr. Ten je super v tom, že má autorange, takže vlastně tady si jenom nastavím měření napětí, přepnu střídavé nebo stejnosměrné, tak tady přepínám frekvenci a střídu zrovna, takže znova. A tady teďka tím select přepínám, jestli střídavé nebo stejnosměrné měřím. A pak už se sám nastavuje, to znamená od 0 do 600 V, už si sám přepíná ty okruhy, takže nemusím přepínat jako 100 V, 300 V a takový. Odpor to stejný, diody, kondenzátory. Potom frekvence střída umí samozřejmě. Následně tedy mikroampéry, miliampéry, 10 ampér. A to jak stejnosměrné, jak střídavé. A následně tedy stupně Celsia. Samozřejmostí je teda zámek, a který vám tam zmrazí tu hodnotu na displeji, abyste to mohli s tím nějak pracovat, když například měříte jenom chvilku. Pak je tady tlačítko REL pro relativní měření, to znamená, že si vynulujete multimetr třeba na 230 V a on vám pak ukazuje jenom tu změnu. A to je k němu všechno, ten je taky trošku starší už. Potom mám tedy tady ten Unitrend multimetr. Ten už autorange nemá, ale už má poměrně použitelné funkce taky. Má tedy, když půjdu odsud, tak střídavé napětí, potom stejnosměrné napětí, střídavý proud, stejnosměrný proud. Tady je super na něm, že má až do 20 A, protože to ostatní má jenom do 10, což většinou nestačí. Potom tedy frekvence, test diod, případně test continuity pípání.
A následně tedy odpor, kondenzátor, kapacita a teplota a zesilovací činitel transistoru. V měření teploty a zesilovacího činitele je zde ještě tato redukce, která je naprosto příšerná. Ten transistor tam sice nějakým způsobem nadspete, tady vlastně do těch drážek. Nicméně měření teploty, to opravdu vypadává ta sonda. Já teďka ještě ukážu tu sondu. Tady mám právě teploměrnou sondu. A tu, když jsem takhle dá, nevím, jestli vykrávám do těch správných děr, protože to nemám zaplý, tak právě je problém, že tady se přerušuje kontakt mezi tím, takže to člověk s tím vždycky musí nějak vyklat, aby mu to neukazovalo nesmysly. A problém je, že on ani nehlásí error, když to vypadne právě ta sonda, takže to člověk musí hlídat, aby nepřekročil někde teplotu, když ji měří. Takže teploměr je tady nepoužitelný. Jinak obrovský displej, nádhera, tlačítko hold, bohužel to má teda auto off, což je velký problém, když člověk například měří nějaký delší pokus provádí, tak tady tyto dva multimetry mají právě auto off, který to po 10 minutách vypne. Takže po 10 minutách pak je tma, člověk už neví, co měří. Takže velký displej na něj je vidět, ještě se tady rozsvěcuje, které kablíky máte zapojit. Teď tady mám právě měření Rosser 200 mA, takže mě tady napovídá, že mám použít tyto dvě zdířky. A tady pak obrovský čitelný displej. Tento multimetr má taky nožičku, takže si ho můžu postavit takto a hezky na něj vidím. Pak jsem ještě na jedné soutěži vyhrál tady tento, to je taky Unitrend, ale to je typický low-end, koukal jsem se na internet, stojí nějakých 250 Kč. A takže tady základní funkce, stupně Celsia a Fahrenheita teplota, pak teda bohužel zase jenom stejnosměrný proud. Takže tady mám pak stejnosměrné napětí, střídavé napětí, test diota continuity, následně tedy stejnosměrný proud pouze do 10 A a odpor. Takže to je poměrně jednoduché. Zase velká výhoda proti ostatním, to žádný z těch dalších nemá, je podsvícení displeje, které se dá takto zapnout. A samozřejmě taky funkce zámku, která tam zamče zobrazovanou hodnotu. Takže z těchto 4 multimetrů se mě nejvíc líbí je tady ten Proskit a ten Unitrend, právě červený a zelený. Ty já se taky nejvíc používám ve videích. Tento stál nějak 600 korun, tento nějak mám pocit 800, ale nejsem si tím jistý. Odkazy budou když v popisku videa, jestli se ještě prodávají. Ale určitě je dobrý mít víc než jeden multimetr, protože pak můžete měřit na více místech v obvodu. Mě se tady tak nějak nazbírali. Takže od měření se přesouváme k nářadí pro trošku hrubší práci. Začal bych asi kouskem historie, to je trafopájka, která je na takovýto základní pájení, když například nechcete čekat, až se vám nahřeje pero, tak tady je takový už skoro přepálený hrot, který vlastně se nahřeje během chviličky a pak s ním můžete poměrně přesně pájet. Tady ještě byla žárovka kdysi a je to kvalitní, nezničitelná starožitnost poctiva. Nicméně dneska už používám většinou pájecí pero, o tom jste viděli speciální recenzi zvlášť, kterou jsem natáčel, když jsem si ho koupil na YouTube. Takže to je za 2 kg úplně úžasný, právě jsem si ho koupil, je to značka Solomon, mám pocit 42W, tady pozor, ještě se vyrábí 25 a to je strašně slabý, tady ta 40 mě opravdu vyhovuje, dají se do toho dokoupit náhradní hroty, nicméně já s ním mám zkušenost, v podstatě tam je přibalený výchoze tady tento kulatý hrot, špičatý, a já jsem si koupil hrot, který vypadá jako šroubovák trošku, to znamená takový plochý. A tam se setkal s problémem, že když ho dám do této páječky, tak zde nedochází k příliš dobrému přenosu tepla mezi hrotem a zbytkem páječky. Takže i když je to přímo příslušenství pro tento výrobek, tak se poměrně snadno ochladí, když s ním pájíte a nemá dostatečnou teplotu na to, aby se s ním nějakým způsobem dalo dobře pracovat. Takže jsem zde nechal ten starý od výroby a tento hrot nepoužívám. Tato páječka nemá regulaci teploty, ale nesetkal jsem se s tím, že mě to vadilo. A za provozu jí není potřeba nějak vytahovat zásuvky, že by se třeba přehrývala nebo tak, takže opravdu mě to stačí. Pájení používám kalafonu rozpuštěnou v lihu, ta je tady v této lahvičce. Následně tedy olovnatý cín poctivý, protože ty bezolovnatý ROHS cíny už nedrží. A spoje pak nejsou kvalitní. Případně když pracuju s trafopájkou, tak používám tuto kalafonu jakoby samostatně. Dále pak když už něco rozebírám, tak je dobré použít toto, stojí to pár korun a jsou to tam 2 metry, jakže to vydrží docela dlouho. A to je taková hodně jemná licna, když tady přiblížím. A ta funguje tak, že je schopná vysát cín, takže například z plošního spoje, tak to můžete vytahovat součástky, že tam přiložíte, zahřejete z vrchu páječku, ono to natáhne ten cín, tak jak tady mám ten konec už právě špinavý od cínu a součástka pak sama vypadne. Takže pokud nestačí to hrubý odsání mechanickou odsávačkou, kterou mám tady, tak ještě právě tento drátek udělá ten zbytek práce. Další, co tady mám, tak je tavná pistole. Tady bych rád zmínil to, že dražší opravdu neznamená lepší, protože
Když jsem měl půjčenou tahnou pistoli za stovku, ta byla úplně prvotřídní, fakt úžasná, tak když to začínalo, taková ta klasická černá s oranžovým spínačem. Potom jsem teda měl svoji za 200 od Extolu, to bylo něco strašného, protože se roztavila. Tady byla tak nějak natavená pod tím, takže lepidlo teklo všude, jenom ne tady tím hrotem. A pak jsem se koupil za 400 tuto Patexku, tam mě překvapilo ale v návodě, že přímo v návodě použití píšou, že maximální životnost je 5 let, takže už to je takové nějaké podivné. Dále teda by možná stálo za zvážení si k ní vyrobit nějaký hlídač teploty s komparátorem nebo něco podobného, jednoduchého, protože potřeba tam hlídat teplotu tím, že ji pořád vytahujete ze zásuvky, protože vždycky, když se mu tak půl hodiny patlám, tak se pak začne přehřívat, začne se s ní kouřit, lepidlo už potom vře, takže jak ho pak nanášíte, tak dělá bublinky, takže pak na chvilku vytáhnout, nechat schladnout, s tím se dá lepit, takže toto si musíte hlídat při práci s pistolí. Takže opravdu, myslím si, že pokud se ženete tu černou s oranžovým spínačem za stovku, tak není o nic horší než tato za 4. Takže teďka už bych přišel k poslednímu stupni své prezentace a to je teda nářadí pro hrubší práci. Takže to už je převážně pro obrábění kovu a takové věci. Začnu tedy s vářečkou, to je invertor Omicron Gamma 131. Invertor znamená, že je to spínaný zdroj, že to jakoby není trafo, takže já takhle jednou rukou zvednu, má to asi 5 kg. A je to teda od značky Omicron, tehdy mě to stálo s kabely a i kuklou okolo nějakých 6000, mám pocit, a s elektrodama. Tady pak nastavování proudu je od 10 do 130 A a je tady přepínač na MMA a TIG. MMA to je klasické s oblovou elektrodou svařování. To znamená, tady tuto elektrodu si chytnete do kleští. Já používám rutilové elektrody, protože těm se líp zapaluje oblouk a dá se svařovat tady menšíma proudama. Rutilová elektroda se připojuje na minus a bazická elektroda se připojuje na plus, takže to je potřeba rozlišit polaritu. Tady právě mám napsané plus a minus u těch vývodů. Z výroby to není moc vidět, je tam jakoby trošku vytlačené do toho plastu, takže já jsem si to ještě lihovkou obtáhl, abych to viděl. Tady mám takto plus a minus vlastně. Můžete vidět, jaký tam jsou konektory, ty jsou taky celkem kvalitní. Hlavní vypínač je ze zádu, to je takto kolebkový. Tak je zde poměrně kvalitní napájecí kabel. Tak a když já kupuju Wendy, tak jsem se rozhodl, že si koupím trošku dražší svářečku, protože jsem se s ní učil. Takže tato má podpůrné funkce jako například hot start, což je, že při startu zvýší proud a tím pádem umožní snazší zapálení výboje. Další tady podpůrná funkce je antistick, což znamená, že když to zkratujete, přilepíte elektrodu, tak okamžitě omezí proud, aby se moc nepřilepila, aby ji šlo dobře oddělat. A další funkce je arc force, což je jakoby, že vhodně ovládá proud, aby udržovala výboj dobře. Takže tedy myslím si, že se to vyplatilo, protože v okamžiku, když jsem to držel poprvé, tak asi za nějaký 2-3 hodiny jsem se s tím naučil poměrně použitelně svařovat, si myslím. Takže toto bych teda doporučil, ten zatěžovatel na nějakých 80 A je 100% a na 130 A nějakých 65 mám pocit. Samozřejmě tedy odkaz v popisku videa, ještě se to prodává, už je to trochu levnější svařečka. Ovšem je potřeba počítat s tím, jak říkám, že nejenom svařečka, ale je potřeba i kukla a elektrody a kabely, což nebývá součástí standardního balení. Tak jdu dál, teďka bych mluvil o Flexe, to je 500W z Bauhausu. To je úplně nejlevnější, jakou měli, takže stála nějakých 500, ale za tu cenu mě mile překvapila, protože to není žádná značka. Tady je napsaný Alpha Tools, tak nevím, jestli je to značka, nebo jenom aby to něco bylo, nějaký přeprodej z Číny. Nicméně komutátor v pohodě, vůbec nejskří, když tím řežu s tím docela dost, řežu s tím ocel, takže to hodně zatěžuju, když na to trochu zatlačím. Ale motor opravdu nemá problém, těch 500W stačí, oni se prodávají 850 a ještě víc W. Nicméně, jak říkám, mě se to ještě nikdy nezastavilo pouhým přitlačením. Akorát jsem docela dost utáhne kotouč, když se právě na ně tlačí, protože je to vlastně samoutahovací tady ta matice, že tím, jak se točí, jak se utahuje, což je super, že se vám nepovolí a neočroubuje. Tady je pak aretační tlačítko pro očroubování, abyste si zastavili převodovku a mohli tam speciálním klíčem šroubovat. Vypínač je celkem špatně řešený, ten má takto pojistku. Takže vlastně se to zapíná tak, že se do strany a takhle. A pak když se něj zmáčkne, tak se okamžitě vypne. Takže to je takové, může to být obtížné například v rukavici jen to spínač ovládat, ale za tu cenu je ta Flexa poměrně kvalitní. Takže s Flexou jsem teda spokojený. Další, tady mám pak už dva kufříky, takže první kufřík otevírám. To je vlastně vrtačka Dremel 3000. Tady pak, když to přiblížím, tak v tom kufříku je takto prodlužka, ta je celkem k ničemu, protože když to trošku ohnete, jak se přidírá a ta je v podstatě na to, že jeden konec našroubujete na vrtačku a druhým pak vrtáte a máte menší zařízení v ruce.
Takže v této hadici je ale nějaký pružný kov, který právě převádí to otáčení. Z toho já vůbec nejsem spokojený, to jsem použil asi dvakrát od té doby tady zalepená. Vidíte, že tady musí být důkladně zalepená, proč nějak tady pořád padala při zavírání to kufříko, bránila zavření. Takže prodlužka tady je úplně k ničemu. Pak teda samotná vrtačka, ta má nějakých 150 W, mám pocit. Tak 130 W. Tady je pak tato klasická hlava na zachycení, takže se můžete dát různý sklíčidla, tady teďka mám nejmenší. Tady je právě problém, že v tom výchozím balení tady jsou sice přibalené nějaké nařadí, ale tam byl pouze jeden průměr, takže si musíte buď to dokoupit nebo nějak upravit nějaké. Tady pak mám jinak brusné kotouče, řezací kotouče, všelijaké brusky, leštiče a takové. Takže příslušenství je tady super, byl tam mají jeden vrták. Ach, opravdu před touto vrtačkou jsem měl samé takové ty 12V, ty jsem měl dvě. Ty se strašně přehřívají, a takže to opravdu nedoporučuju a opravdu je lepší tady taková větší vrtačka, i když je trošku těžší. Komutátor taky drží, tady je super, že má vyměnitelný uhlíky, takže když to tady odšroubujete, tak si je můžete vyměnit, má obrovské otáčky, má tady několik stupňů otáčení. Tady takto se dá otáčet. A háček na zavěšení právě když pracujete s tou prodlužkou, ale pracovat s prodlužkou opravdu nedoporučuju. Tak další kufřík je tato přímočarka. Ta je teda se sice pyšný nápisem Bosch, nicméně v porovnání s tou Lowlandovou Flexou je naprosto strašná, teda protože má hodně tvrdý start, takže v nějaké prodlužce například nebo tak blikají světla, když startuje. Hodně jiskří komutátor už od té doby, co byla nová, prostě přinesl jsem to domů, zapnul a v komutátoru tady úplný blesky, tyjo, takže opravdu Bosch mě zklamal, jsem myslel, že značková bude za něco stát. Je tady takto tlačítko s aretací, možnost připojení vysavače, odfuk pilin, zapnuto, vypnuto, uchycení do téčka. Takže ty plátky tam vypadají takto. Tady takovéto téčko tam mají na uchycení. Takže jenom potáhnu tady tu červenou plastovou věc nahoru a můžu tam uchytit plátek. Jakoby na občasné používání na baslení je to celkem použitelné, ale kdyby s tím pracoval každý den, tak to opravdu bych nezvládal asi. Tak poslední z elektrického nářadí, co bych rád představil, tato akurtačka, to už znáte z videa, jak si ji upravit, protože já jsem tady přidával tento konektor. A jak jsem teda říkal už v tamtom videu, je to low-end za pár korun, takže tento akumulátor je nikl-metalhydridový a má pouze 1 Ah, takže to teda nestačí. A proto jsem si tady přidělal konektor, nicméně s konektorem je to použitelný, kroutící moment tam prosto stačí. Tady mám právě stupně, kdy tam mám mechanický odpor, aby nepřekročil, abych tam příklad nestrhl vrut, takže tady musím už takto přepínat ty stupně. Od jedničky do osmičky a pak pro vrtání, kdy to mám bez omezení, tak to. Hlava je teda na ruční utahování, takže tady nepřidám žádný takový ten klíček, kterým bych otáčel a tím to přitáhl. Je to plynule regulovatelný od 0 do 10 mm, takže vrtáky tam dáte téměř jakýkoliv, včetně těch šestiúhelníkových takových bitů do prošroubování. Tady byly přímo dva přibalené, nicméně ty nebyly kvalitní, tam ten křížový šroubovák jsem strhnul poměrně rychle. Takže naštěstí jsem měl teda ještě od starý jako vrtačky nějaký, takže ty používám ty starý bity. Opět hobby marketu. Takže to je z tohoto videa všechno, neberte to jako nějaké chlubení, je to spíš jakoby představení, protože mi to bylo doporučeno, co mám právě za nářadí, takže jsem se rozhodl to nějakým způsobem natočit, abych případně někoho inspiroval, abych naopak někoho varoval před takovýma bazmekama, jako je tam ta přímočará pila, abych neutrácel za něco, co se honosí značkou, i když to je pak nekvalitní, nebo třeba tam na pistole, tam taky se vyplatí šetřit, protože ty dražší, se kterými jsem se setkal, nejsou lepší než ty levnější. Ve škole jsme měli ještě dražší tamnou pistoli a to se přehřívá ještě víc než ta za ty 200, takže taky si moc nepomohli, že koupili drahou s tím, že bude dobrá z evropské dotace. Takže to je teda všechno a mějte se krásně.